Thank you.
Ahoj přátelé, tady je Albi a díky moc, že jste se mnou. Vítám vás zpátky u hry 7 Days to Die Alpha 20 v sérii Pup Life. A jak jste viděli, já jsem s tím pořádně pohnul konečně. Děura je tady, už se zadělává, vidíte, sloup jsem tady dal, podpořil jsem střechu, tak snad mi to nespadne. No bohužel to asi moc nevidíte, zrovna se udělala mlha. Ale já jsem tady prostě tu jámu vykopal prostě prakticky dva celý dny. No, akorát nějakýma pauzama, že jo, jsem se musel trošku najíst a zahrádku obstarat a tak dále, ale no, takže teď už jedu beton prostě, no ten samozřejmě jede strašně pomalu, protože nemám žádný body, že jo, tady, takže mám jednu míchačku jenom, když tak bych jako koupil další, kdybych někde sehnal, ale ty jede to strašně pomalu ten beton, momentálně žádný nemám, všechno jsem převádím do kostek, cpu to zatím takhle dolů, nicméně tady to jsem podpořil, tak a zahrádku jsem teda zase rozšířil tak krásně, no už tady trošku rozdělu chmel, brambory, kukuřice, tady tím nějaký další věcičky, co mám. No doufám, že ta střecha teda opravdu vydrží, no. A s tím jedním sloupem uvidíme snad, jo. No tak ale každopádně teď už konečně po těch tyhle skoro 2,5 dnech se konečně asi někam vydám. Já už tyhle nemám pomalu z čeho vařit, ty vado, jako maso mám, já mám jenom tohle jídlo, ale nějaký ty lepší jídla vůbec nemůžu, ty vado, už jsem skoro vybraný, vidíte jedno pivko, co jsem taky musel používat při tom kopání, protože tímhle krumpáčkem, ty to fakt byl porod. Tak, nicméně, jo, ještě jsem samozřejmě, už jsem byl taky na uhlí, už se tady vaří střelný prach, abych mohl dělat nějaký náboje si. A nicméně zase momentálně nemám stejně ty, no, jak jsem říkal, tady ty casingy a typy. No, casingy bych mohl dělat, tam nějaký brásu mám docela dost, horší s tím olovem, to taky budu se teda někde nalovit, natěžit. Tak, asi jenom doplním zásobičky, tak a teď si teda dáme jako, teď si dám teda hlavně a pauzičku toho stavění a musím opravdu nějaký zásoby zase někdy nasyslit, takže se vydáme k traderovi na nějaký úkol. Tak a dobře, jedem. No, vidíte krása, občas mě tady tam přepadá nějaký zombíci a tak noci, ale viděli jste, všechno v pohodě, neumřel jsem. Tak jedem. Ježišmarja, ale tě, těsně, když jsem začal nahrávat, tak bylo krásně a teď se ty udělám mlha zrovna. Tak jsem tady, další fiku. Asi vezmu jeden úkol a pak bych vlastně ještě někam, já nevím, asi do Working Stiffu nebo někde prostě, kde by bylo hodně cementu a tak, jo, bych se nějaký taky nabral, ty, to by bylo fajn. Tak, co tady máš, nebyl jsem tady dlouho, ale Jaybreaker doplníme. A pivko nemáš, ale máš tady aspoň Rockbuster, co si mi nějaký hoděj. No dobře, zkusím si tyhle koupit a zase si je zapomenu vzít, jako vždycky. Ok, tak, ukažka moc, tady máš pro mě 25, neměl se ti zboží náhodou. Já bych skoro řekl, že jo, dneska, jo, přesně. No, máš tady nějaký beton, ale ty, já tam nevím, jestli mám zajímavé. Ježiš, tuhle plechovku tu rozhodně chci. Teda tím jediná, z který můžu vařit. Tak já si tě tím podívám, co máš pěkně. A nebo já to vezmu, až přijedu z úkolu, až ty nějaký úkol. Na noc, jo. No, to nevím, to bych chtěl budovat. Doufám, že mi tam ten beton zase nějaký přibyl za tu dobu. Když se třeba z tohle fire station. OK, proč ne? Tak jedem. Koukám. A airdrop mi spadl. Super, akorát. Jsem se... A ten máme kde. Ježiš, ještě to není ve Wastelandu. Dobře, já tam asi, počkej, já tam hnedka zajedu. Vyberem ho. No, výborně. Ty koky. Tady ten kousek, ty mě něco nesežere, ty vado. Proč to musí spadnout na sem? Nesnáším to tady, nesnáším ještě, když mimo silnice, jestli nedá jezdit. Nějaký medvěd, rychle sebrat a zmizet. A ne, nešlápnu na minu, kde to je? Tamhle. Dělej. Nebo nepřečet jsem si hru časák, já myslím, že možná jo. Se nejsem úplně jistý. Ježiš, no, se dalo čekat, tyhle ty airdropy jsou ty vado. To je tragický, jeden pryč. Jo! Jsem přesně potřeboval. Ježíš, nech mě ty debilní ptáku. Ježíš, to je strašně na tom nejhorší, tyhle ty ptáci vás prostě nenechají na tom. No super. Kaž, pojď sem teda, dobře, když se nedáš říct, tvoje chyba, tady máš jednu do čumáku, tak já si tě hned na porcu. Neboť jsem zase sdělal všechno maso už na tu zahrádku, tak zkažení se rozhodně hodí. A jedu k úkolu. Tak a jsem tu, tam mám naproti Working Stiff, tam bych teda pak zaběh, asi si vybrat ten. Ten cement. Cobblestone, ten už teď prakticky skoro nepotřebuji, už to všechno jedu z betonu, tak jdem na to. Hleme se tam, naproti jsem byl minulé noci, že jo. Pamatuju, tak jo, jdeme na to.
Jdeme na to, kámo. Nic zajímavého. Jako, tohle znám, ale už si to jsem hodně málo prolejzal, tohle asi moc nepamatuju, vůbec tohle budou obuhy, jak vypadá tady. Nic, jo, žádný restart, dobře. Nevím, jak vypadá tady. Tady no, kaša, ještě vyházím. Ježišmarja, už jsem ale. Co jsem teda, počkej, co tady vůbec máme teda, nějaký. Pěkný, no. Pěkný drop, opravdu, ty opravdu teď mám v té 20, ty vado. Navíc tam jsou, snad mi přijde po každý mele mody, ty vado, snad. No, bo ne, vlastně nějaký i zahrádkový jednou, tak tudy jo, teda, dobře, jdeme na to. Hello, lidičky. A trošku to kopání, stavění, se odpočinout při takové činnosti pohodové. A dárkočko. A super, pohodě. A zdar malá kočko. Tak. Se trošku rozsvítit. Ať z toho něco máte, jdeme dál. Ježíš, zase kufr, ježíš, zase tady doufám, že tady budu schánět po všech čertech, ty koky. No, cement, no, ale že by takovýhle množství zrovna se mi nějak vyplatilo. Zkažený masce nesmí zapomenout sbírat. Zahrádka se bude potřebovat rozšiřovat víc a víc. No jedno zrovna teda, no, budíš. Samá plechovička, jo, já mám vlastně, moment, a z toho kopání 3 body. Teď mě tak napadlo, už jsem teda, měl jsem z toho upgradeování, tam měl jsem víc, už jsem nějaký nacpal i do, zase do Iron Gutter, jak jsem kopal, že to jídlo mi mizelo, že jo. Tak jsem to trošku chtěl vylepšit. Nicméně, já jsem kde slyšel 3 body. Počkej, Brawlera ještě nemůžu. Dobře, dáme. Sem dáme 2 body. A jednou bych mohl do toho Brawlera asi tak. To lítá trošku ty pěsti zase víc. Super, tak jdeme dál. Jdeme dál, ale tady jsem něco přehlídl pravděpodobně. Jo, já jsem tady přehlídl toho víc, koukám. Uhni. No super, tak co jsme se tady tím našli? Spíra nepoužívám. Jo, ty, teď mám kamení a hlíny opravdu tuny. Z toho kopání, úplně pohodička, můžu to všechno tavit na cement. A, dobře, jdeme. Jdeme nahoru teda, jo. Tak, pojďte. Ale vidím kufr. Wow, feral, jo. Mám na tebe trošku lepší pěstí, chlape, už teď. Nejdiš. Holčina. Panáček. Bohlavu kratší, tak. Super, super. Kufra, že tady nezapomenu. Paráda. Máme splnění, můžeme jít. Můžeme jít. Nějaký foglik nečíhá tady na mě ještě. Kuk. A, moc bych za to nedal, že tam určitě nějaký bude. Nebuny. Nebuny. Zkusím nějaký stealth. Nikdo? Fakt nikdo? Můžu tomu věřit? No, pátá tím, že jo, že jo. Koho slyším? Nazdar! Kémo! Furt nikdo, City Fire. Moment, ty až tamhle mám jít, aha. Hop. A hop, se nepovedlo, dobře. Je. Jsem to ale matla. Dobře, vezmeme to tudy. Hop. Všichni maso. Jako já jsem říkal, že potřebuji na zahrádku a to nemá, že musí být všude hezký maso, jenom nějaké lepší věcičky taky bral. Jo, hop. Co to je zatím schovanýho? Nic. Moment. Jo, tamhle bych měl. Už vidím, tam je policajta. No jo, skoro bych si typnul, že jo. Něco modrýho tam jsem zahlíd. Počkej. Takže tady, no jo. No jo. Vidím tu jeho baculetou hlavičku. Myslím, že to zlikviduju na jednu ránu. Pochybu. O, ale jo, má to, že se povedlo. Cajk, dobře.
Takže tam něco vypadne, ne na mě. Nikdo? Tady je. Tak pojď, hej. Jackie Chan. Stabilý skok, ninjovský jsi nečekal. Co tady před tebou zjevím? Jo, že vás tady ale je lidi. Jo, já jsem skrčen, já jsem si říkal, že jsem nějaký tyhle. Podivně. Hej, holka, kam jdeš? Odcházej. Jsi to vzdala, jo, ten souboj, jsi to viděla, jak to tady vypadá, tak... Jsi to vzdala. Co tam děláš? Chceš jít dolů, jsem tady. Tak já ti tam pošlu, no teda. Ježíš, to přešel chlapče, jo. Teď už ne, asi. Teď už asi ne. Šutřík, tak to si vezmu. Polda. Všechno, je něco nahoře schovanýho. No, už něco bude někde. Nebo ne? Tady vidí nějakou krabici, pod tím určitě nějaká krabice. Určitě, nebo ne? Pojď, pojď. Ne jo, žádná. Tady to taky nejpadá, tak jo, tak dobře, tak jdem. Hop. Žádný hasič, wow. Tyč, pojďme si zatančit kolem tyče. Rozvolním své sexy boky. No, dobře, radši ne. Ještě, že mám jít teda dolů, evidentně, jo. Tady možná nějaký hajzlik, tak ne. Kumbálek. Dobře, jdeme dolů. Jdeme dolů, jo. Tak tady bude vypadat. Jo, jsi to až úplně dole. Ježišmarja, vás tady ale. Včetně Benga. Jo, tak ty parchante, jak umíš blejt takhle divně. Ty vole, tady ten... Skokan. No, dobrý no. Nevadí. Antibiotika mám přímo... Motorce jsem chtěl říct. Kolínko ovážem, ale jdeme dál. Tady ty drobky nechci. Pér mám taky milion. Tak to tady umrknem. Už to bylo všechno, mimochodem. Všichni. O, ještě někdo se mi tady přihlásí někde. Má to, že nic. Žádný auto na rozebrání hasičský. Škoda. A jsme ve finiši, trála. Creeper kit. Co teď děláš? Dobrý, jak se zabývej se sebou, já se budu zabývat tady mojím lootem parádním. Hej, vás nábojů, super. Nevím, no. Já jen co tam panáček vyrábí. Na prodej, super. Má to, že opravdu si mě chce všímat vůbec. To je ale hodnej zombie, konečně nějaký, který mě neotravuje. Který si mě vůbec nevšímá. Super, no. Tak na prodej možná. Ještě něco teda, náhled nějaký kufříček. Nástrojovej s lockpickama. Už si zjistil, že jsem tady, jo. Dobře. Já jsem na té hromadě, ty vado. Pojď sem. Ne, tady jsem. Hej. Vím čo. Jo, to je feral, pozor, ostrý hoch. Už se tě bojím, bububu, ty malá strašidlo. Tak, casingy, dobrý. Tak všechno, můžeme jít. OK. OK. Nic jsme nepřehlídli, protože ne. Super čupr, super čupr. Tak, nějaký odchod, pustíte mě odset někudy. Ne jo, tady není žádný odpírání. Opravdu ne. Jsem se dostat. Asi muset rozbít. Ne, to je neprůstřelný. Hej. Jako vážně, kudy se chce dostat. To jako rozmátí ty dveře. No asi. Mě nic jiného nezbyde. Ach jo. Tak, běhneme naproti teda toho working štifu ještě. Fakt ten cement, jo. Teď mě brzdí. Doufám, že najdu. Ach jo, kudy jsem sem vlez tady. Doufám, že najdu. Tady jde na míchačku, to, mě to by mě potěšilo. Tak, ukaž. Kejmo. Tady tím se vylečíme. Tohle opravíme, prodáme. Tohle opravíme, prodáme. Šutřík nechci, zbytek naházíme. Do motorky. Tak, super. Náboje.
hnilý maso, ale mají si můžeme přečíst. Cajk. Cajk, cajk, cajk. Takže tamhle zajedu, mrknout. Jako ten cement může být prakticky všude, že jo. Tady je velká pravděpodobnost. Navíc bych potřeboval nějaký automat, kaž byl jsem tady už někdy. Myslím, že ne. Jsem jako konkrétním tohle krámě. Já jsem tady šmejdil, nevypadá to. Kaž. Tak ho projdem. Co pak? Chtěl by toto zahradní, s tím zahradním centrem, tam je toho docela taky dost. Tyhle cimintu, nejtáhnou ono zrovna, když jsme u toho. Ne. Ne. Ne, ne, ne. Blíží se nikdo? Pátu, že ne, klídek. Klídek takhle odpolední tady ve městě. Všichni jsou v práci asi ještě. Cobblestone vám tady klidně nechám tentokrát pro změnu. Tak, pojďte lidičky na mě, vidím tam nějakou hlavu nahoře. Vykukovat, no jo. Vidím, schválně si ji trefím. Bávám se, že... Jo. Takhle ne, když si nenabiju všem. Joj! Je to Wilhelm Tell, je to Wilhelm Tell. Tak jdeme. Hello lidi, pojďte na mě. Tak co, kde je kdo? Tady si někdo natlou kokos. Tink. Bingoš. No jo. Tak se na chvíli schováme před ním. Tak. Holčina, pojď. Pink. Je ten. No, flusni, dělej. Dělej. Nic. Dobře, tak já ti to vysvětlím ručně. Ještě ne. Ty vole, si až srandu. Ty vole. Přežil jsem to. Pohoda. Výbuch. To je nějaký parádní věc. Je, já jsem si nevzal, no jasně, ty bombony. Hlavně, že mám motorce. Ach jo, já skleróza. Já skleróza. Lepší už to nebude. Nebo počkej, já to tady nějak projdu, pak to všechno pozbíjám najednou. Cementík, kaž. Taký pěkný nástroje věcičky, no, hřebíky, ty je. Hřebíky, ty se strašte víte kam. Když si můžu dělat ve fotce doma. Aj, aj. Pať, tak mi to otevře zatím, já se tady projdu. Zatím. Perkit. Nic, milion lockpicků. Dělej, makej, čověče, holka. Flákáš pěkně. A hezky, látka, super. Nic extra zatím. Čekal jsem nějaký pěkný tady. Nástroj, že najdem. A i zliky ty ani prolizat nebudu. Tady jsme všechno prošli, že jo, takže už jenom nakouknem tady. Tak co, ty pa... Jo, jsi zvenku, jo. Super. Pojď mi něco pěknýho, pojď mi. Jsem šokán. Kolik? Na motor, motorový nástroje, no, 16, super. Super. V tom případě bych ale potřeboval návod na auger, nemám, čirou náhodou už jsem ho nenašel. Ach jo. Jako teď už ale zase už úplně moc tolik nepotřebuju, že už mám vyvrtávat, už toho moc. Proč vypad? Bez hora. Teď už asi moc dloubat nebudu do země. Maximálně na nějakou těžbu zase až vyrazím. Papíry, papíry, samý papíry. Funkční, prosím, prosím, je tady něco dobrýho pro mě. Nic jo, vůbec nic, ty žádný parádní bombony. Potřeboval bych. Pivečko, aspoň. I když to už bych si mohl pomalu začít vařit, už mám docela dost chmele.
Jo. Jo. Tak, pojďte, no. Slečinka. Další slečinka. Panáček. Kočka jedna. Tak. Fuj, tady byla, já jsem neviděl chlapče vůbec. Nábrež. Cajku. Cajku, cajku. Je bordelu, tady bude něco vzácného, si myslím. Třeba plechovka prázdná, no jistě. Samý šutřík, samá kůstka. Ještě někdo, někdo? Nebo to bude zvenku, asi zvenku. Ne, tak ne. Tak ne, někdo upadl na hlavu málem. Tak, super. A takže jsme se v krámě, jo. Zase. Takže jak to ještě probereme tady rychle, než se podíváme na ty cenosti, co jsme si tam našli. Dělej. Nějaký dobrou plechovku. Tyhle tady není jediná plechovka funkční, ty vole, samý prázdný. A je držina tady. Asi všetko. A tady už jsme teda všude byli. Jo. Ok, tak pojďme. Něco parádního za odměnu. Jo. Zácné. Zácné, ty lens najdem. Nerusty. Jo, mimochodem, při tom kopání jsem našel, jsem to koukal, úplně na to zapomněl. Spoustu těch zlata, stříbra, diamantů, ty vado, od každého nevím, tak 5-6 kousků mám doma. Jsem možná mohl vzít jaký na prodej. A krapet oceli, dobře. Dobře, dobře. Tady jsme koukali, tam nahoru. Musíme. No. No. Ne, to už mám mraky. Jo, mimochodem možná jste viděli v tom sestřihu. Celý spodek prakticky byla nějaká sluj, bylo tam železo, byl tam nitrate, ale ten spodek je celý, tyve. Prakticky by se tam dalo těžit. Ale nebudu, že se mi to nějak nezhroutí, co nechci nějak roznípávat. Ještě nahoru. My jsme teda vzali všechno, tam určitě co bude, takový tajný, no je tam nějaký bordel, tam nic nebude, já tomu věřím. A tak ještě se nemrknou nahoru. A já tady pak pozbírám to, co potřebujeme. Halo? Nikdo? Ani noha? Konec, co tady za díru? Podezřelou. Je to možná? Tam jak jsem čučel, že tam nějaký ten bordel, ne? Koho jsme to kde zbudili? Hleduj. Já jsem hleduj. Není problém, vyřešíme za chvíli. Kuk. Ty neobtěžuj se, bavím s dámou. Ups. Já jsem totál zase už. Aha. Aha, dobře, tohle nechci. Tohle skrepnem, těch pár papírů, tohle si můžu udělat železo. Tohle vypijem. Tohle všechno sníme. Tak, cajk. Podívej se na futru, ať máš sílu. Tak. Dobrož. Tak co ještě nás tady čeká, ty mojí dolů ještě, jo. Už jsem to snad vybral všechno, ne? Jo. Psounek. Je to střelec. Ten Albi. Hop. A hop. Hop. My. Cíle, kurmi. Maso. Neguláš.
mě spadly. Já tady tudy jsem jako by měl jít původně. Nic. Spousta bordelů. Počkej, jak mám ještě tady dolů? Já jsem počích. To už nabíjí nikdo nemůže, ne? Mám nějaký odchod jenom. Počkej, tady vede. Najdu tady něco. Najdu. Pink, je, to mi ujelo. Lehni, kámo, ne. Truhlička. Dobře, a ji zkusím, mám jeden. Já myslím, že mám jeden jailbreaker, těch mám bilion. To se zase pletu s jinou sérií. Tak, a je tam něco parádního, jako jsou náboje, automaticko. Hele, mapa s pokladem, wow. Wow. Jsem taky tady té sérii našel snad poprvé. Nedávno jsem ji teda našel na streamu zrovna. To bylo snad poprvé ve 20 vůbec, co jsem našel mapu s pokladem. To je jako tady. Já nevím, jestli jsem ještě něco vzadu, já si to moc nepamatuju. Ale. Vydrž, že tam budu za tebou vydržel, tady ještě nějakou. Ty vole! Tak tam se asi jít nedá, vědně. Hej! Já mu neotravuj. Říkám, že přijdu za chvíli a tebou dolů. Já nevím, jestli mám vůbec chodit ještě. Je to zbytečný. Dobře, já to zkusím tudy ještě. Zajímá mě, co tam je. Nemůžu. Vedle. Ne, žádný explodování nebude tentokrát. Jednou mi to stačilo tady. Jsi mrtvý, že jo? Jo, páte, že jo? Jo, tak tady bylo už jenom tohle. Aha. Aha. Jo, aha, ale víc to nemůžu vzít ani. Ah. Sklenky, skrep, sníst. Pes, tak potřebuji jíst, tak dobrož. Tam vzadu už asi si myslím, že nic není, ne? Takže to ani snad neprojde člověk, ne? Ok, tak fertik. Takže já se tady jdu pozbírat cement a uvidíme se u tradera. Tak kámo, mám to pro tebe splněný, nazdar. Co na to, tyhle jsou věci člověče, no. Kaž, jdu tohle, protože to nejdražší, tak. Jo, hele, mestr dvojka hotová, workbench, no, ale tam byla míchačka. Skákal, bo nepoužívám farm bundle, no. Tyhle, to radši, to mi ty prachy, tyhle nejradši, tak. Special job, trader Hugh na východě. Ale bude to ono s tím biomu. Ten už možná mám dokonce otevřenýho. Tak, ukaž. Jinak ti něco prodám, ač to asi nebudu potřebovat. A, počkej, tohle. Tohle. Cajk. Kolik máme zase 17,5, jo. Dobře, ukaž. Ukaž. A no, na granáty. Ty, já to myslím možná hodil ty děvory. Dobře, já se koupím. Dobře, beru. Harvest brass, jo. Sklik ze dveří. No, by se tak jako hodilo možná. Čuviče. Tyhle jsem se možná měl. Nebyly tady náhodou bombony, že ne? Ne, nebyly tak nic. Já říkám, že jsem si měl koupit ty bombony, ale. Dobře, beru tohle taky, tak. To jsem ti prodal, no tady asi to zase moc nebude co, jak se jak typu, no tady ty casingy, ale tak já to budu. Ten med snad někde najdem za chvíli, teda med, koukám na med, chtěl jsem říct olo, někde natížím za chvíli. Nic extra, no panečku, já je se výběr. Kolik by tohle stálo? 7,5 tisíce, to si děláš srandu. No tak to asi ne, chlapče. To radši pošetříme něco pěknějšího. Tak. OK, tak jo, já mám motorku tady a vydáme se ještě k tomu pokladu. Jsem se rozhodl si vykopat tady. To bude moje poprvé, počkej, já se přištu. Tady. Ne, prosím, hlavně ne do toho Islandu.
Já už si typu, že ta hra je tak poťouchá, že přesně tam je pošle, že jo. No. Počkej, ne, to je trader. Počkej, počkej, počkej. 1,1 km, jo. Směrem. Tam někam. No dobrý, tak to by nemuselo být ve Wastelandu. A doufám teda, že tady není Wasteland teda. OK, takže já tam vyrazím, což bude asi nejlepší, já nevím, tak tady oběd, ty celé město. Tak jsem na místě, to tady není, tady je Wasteland naštěstí, a tady jsem teda projížděl tohle. Tady to není přístup, a tady ta budova mě zaujala, to je pak nějaký ten, na koncerty. No tak, nějaká arena, jak se tomu říká, no. Máte to. Prostě, když tam pořádají nějaký festiáky, nebo tak, musím se někdo dělat. Víš co? Vero? Ej šefe, ty mě tady budeš prudit. Tak doufám, že to najdu rychle teda, no. Než bude noc. Tak, super. Ještě někdo? Protože ne, takže... Jdeme se do toho. Tak, poklad nalezen, odemčen. A tohle v něm je. Já jsem přečíst tohle. Tak. Tohle to prašula, no jsem ještě mohl prodat casingy, se to nahodí nějaký náboje, super. Patrný party nechci a už je mi k ničemu, super. Hotovo, trošku jsem tady rozkutal. Tak. Super, stihnu tradera, no pochybu, ještě že bych mu to prodal, a to prodáme. Vlastně, když tak, mám na toho spoustu těch ceností a ještě tak potom s bombónem, ať to máme víc. Ups, tak jedem domů, no a to už asi bude pro dnešní díl všechno. Já zase budu pokračovat teda v budování. Čekej, kam? Jdu domů. Ne. Snad jsem nějaký beton navařil už. Tak, a ne, počkej, pojedeme. Jak ty budovy, vám ji ukážu. Nebo... Mám nápad, že jsme tam ještě vlezli. Taková zajímavá, ty vado. Jakože se tady pořádají koncerty a tak. Tady to jsem měl na mysli, vidíte. The Z-Fight, to byla asi nějaká hudební skupina. A jak to tam bude vypadat, moc pekelně. Komu tam nepá, že tam toho bylo hodně. Dobře, já tam ještě mrknu. Aspoň bude nějaká bžunda, může něco vyhodit. No. Tohle radši ne. Že štíhlí nemám mraky, co dělám trošku místečko. No, i ten zbyteček obestonu nechci. Železo tam můžeme vyhodit. Něčeho se najíme. Třeba nemám tady něco tyhle na vyhození. Mám nějaký bráz, dobře to skrepnu, nechám to u sebe, hodím tam třeba tohle. Dududu. No, zbyteček látky, mám si vzít ty bombony, dobře, já si vezmu sebou. Ať tam něco vytlučem z toho pěknýho, tak tohle tam hodíme a jdem. A jdem, jdem, jdem. Girls with their nails done.
think the girls with their nails done now. Tak a je hotovo, jo, viděli jste, bylo to trošku ostřejší tady, a je pěkný plácek, kde tady se pořád nějaký koncert, kamiony, no pěkně tady udělali, pěkně. Takže vážení přátelé, opravdu vám děkuju za sledování, jsem moc rád, že jste se mnou, opravdu vám všem moc děkuju, doufám, že se vás tady sejde příště úplně stejné množství obří jako teď. Pokud se vám dnešní díl líbil, dejte like, začněte odebírat, pokud tak ještě neděláte, ať nepřijete o ten můj další koncert tady. A já se budu těšit u dalšího videa. Tak, máme po koncertě, všichni jsou pryč a já můžu taky domů. Tak se mějte fajn a zdraví vás Albi, ahoj.